Douděras první hledá právě Daniela Filu na hrotu slavistického útoku, sešívaní, rozvíjí útočnou akci, Douděrova překvapivá rána, Slavia vede 1-0. Výborná práce Fili, tohle je skvělý začátek, protože na sebe navázal hráče, podržel míč a to byl začátek akce, kterou zakončil. Se k němu pomalu přesouvá Šigut. Fila v pokutovém území proti Janáčkovi, 2-0 pro Slavii. Samozřejmě ten dotek levé nohy byl možná trošku navíc, ale... Tohle by neměl být offside a proto je tady další obrovská šance a třetí gól. Co Jan Všetečka po konzultaci s Janem Petříkem, co by videorozhodčím nakonec ukáže? Takže offside. Je to tedy 2-0 pro Slávy. Hole chtěl přinést hru, jenže se mu to nepovedlo. Balon zachytil Šigut a okamžitě pláší směrem na Kinského. Šigutová rána, která zaměstnala brankáře Kinského. Největší šance českých Budějovic v dosavadním průběhu zápasu. První ostrý test pro jednoduchému, navíc Šranc tam byl proti dvojici soupeřů, ale rychle vhodil. Tudíž z toho bude střela, která jen tak mine. Diouf, bohužel roztahuje hru, Diouf centruje na zadní, Janáčkovi balon vypadl, na podruhé také nemá pod kontrolou a tak přichází trest po době třetí. Diouf tentokrát necentroval zase tak kvalitně. Jste rozehráli Douděra, jeho nabídka, Janáček vyráží jenom k Diufovi a jeho střílený balon, který končí v připraveném koši brankáře Martina Janáčka, ten teď všechno bez problému vyřešil. Ale ztroskotal na Janu Bořilovi, který zase velmi dobře viděl, kde má stát a teď může Bořil vyrazit dopředu. Spolu s ním startuje také Prepsl, Chorý a je tam také Jurásek, Chorý. Uvolnil se do středu hřiště, pálí do prostřed branky, kde je připravený Janáček. Do zápasu, který byl určen v prvních 10 minutách, teď je tady další šance a gól! Duelu, který byl, nechci říct rozhodnutý, ale rozhodně nasměrovaný už po 10 minutách na pozici favorita